Ano, prosím. Dobrý den, tady Novák. Dovolal jsem se do firmy Stuvalarm. Ano, dobrý den, dovolal. Dobrý den. Kolega u vás kupoval FM modulátor. Prý máte vynikající kvalitu za rozumné ceny. Ano, je to tak, máme více modelů. A jsou skladem? Ano, všechny jsou skladem. Děkuji, zastavím se a přijdu vyzkoušet. Naschledanou. Těšíme se, naschledanou.